taky musíš ty to mě něco dovíst. No, ne, toho Alienka. Toho Alienka. My pojedeme k němu na návštěvu. Co si? No, nebo, si řekli. Nebo k tobě. Pojedeme k němu, víš. Tam na tom gauči to celkem jde, jak jsme byli. Jo, tam to bylo dobrý. Tak kluci, jdeme na to. Ahoj všem. Čau. Ahoj. Tak kluci a holky, máme tady hřeb večera, nebo když je odpoledne, dobře, OK. V každém případě je tady taková krásná záležitost, která i mně se líbí. Byť Pána prstena samozřejmě nemusím mít ve sbírce, ale film je to pěkný. Ale tohle je nádherná záležitost. Gloom a Smeagol v jedné soše, kde můžete vyměňovat ty portréty. Je to taky teda od Sideshow. Je to taky kousek Jirky. Je to taky premium formát. Taky je to premium formát. A Jirko, řekni nám čísla. Víme. Víme, ale zapomněli jsme. Tisícovka komplet. Tisíc a on má, asi nespomenu. 641, ale to je kecá. Není důležitý, vážení. Jsme koukali, ale tak, tisíc kusů. Čísla na čísla nehrajeme. Hele, Jirka má jedničku a zatím jsou tři nuly. Tisíc kusů, hele. Jo, tak co k tomuhle tomu kusu řekneme? Řekneme k němu jednoduše dvě věci. Že ten base, neboli ta base, je těžká, kluci. Je. Velká. A je to v jednom kusu, je to tady ten potácek a až tohle skále, až celá ta skála, až po toho Smeagla, je jakoby jeden kus. Ta skála má 40 cm a kompletně až po ručičku s tím prstýnečkem opatrně, 62 čísel, což je parádička, jo. No, Jirko, povídej, řekni nám tomu kousku, jak jsi se k němu dostal, proč jsi ho chtěl, jestli to je do kompletky, nebo... dostal jsem se k němu, de facto všechny tyhle ty sochy, co jsme tady dneska ukázali, tak mám od jednoho sběratele, protože rozprodával tak nějak sbírku, takže jsem od něj vzal převážnou většinu těch kousků. Původně jsem ho jako nechtěl brát, ale ty jsi mě překecal. Jo, takže krásný jsem ho nakonec kusek, ale ne, musím uznat, jako, že kdybych ho nevzal, tak bych udělal chybu, protože to je úplně perfektní socha. Navíc tam je fakt přidaná hodnota toho, že to jsou de facto dvě sochy v jednom, Smeagol a Gloom. Jo, takže od pasů tady se prostě vysadí nahoru. To torzo takhle. A může se tam dát to druhý torzo a úplně perfektní na tom je, že se tam dá měnit i ten nameplate, jo. Na magnetu? Na magnetu, je to na magnetu, takže prostě když tady je Smeagol, tak tady je takhle nameplate Smeagla, jo. A nebo pro změnu se tam dá... A nebo se tam může dát ten nameplate, když si tam dáte toho zamračeného Glooma, tak se tam dá ten nameplate s tím Gloomem. Ano. Jo, takže tam je, to se mi strašně líbí, že si s tím takhle jakoby pohráli, že fakt jako, taky to mohli udělat super vyčuraně, že prostě mohli udělat Smeagla a mohli udělat Glooma, jo. To mohli, no, sochu a dá sochu. To vyrejžovat a udělali to takhle krásně vědnou. Udělali to takhle super jako v jednom, že prostě zároveň to je takhle jako, může být i vedle jako bystička, že jo. Přidaná hodnota, máš dvě bystičky. Jeden na půl sochy. Přesně tak. Jako v každém případě se tady s klukama jsme se shodli, a to ještě předtím, než jsme začali tuhle recenzi točit, tak jsme se shodli na jedné věci. Že tenhle ten je daleko roztomilejší, takovej pěkný, jak on se dívá na ten prstýnek, jak Jirka říká. To takový ten usměvavý smíl. Je! Miláček. Miláček mají pleče a s kolum glum smíl. Že jo, takže tohle to určitě ten portrét Jirka takhle má vystavený. Jo, mně se líbí tenhle ten víc, jako ten zamračený ten glum, ten zlej. Ten je taky jako pěkný, ale... Hodně negativní. No, ale ten Smeagol, ten je úplně perfektní, prostě se líbí, jak drží ten prstýnek. Je to takový ikonický prostě. Je to takový přesně, no. No, takže detaily si taky za chvíli ukážeme, protože uvidíte, jak jsou tady krásně ošpíněny ty haxny jeho, velikánský, s těma kostma takovýma. No, Tome, řekni taky svůj názor na tohle. Můj názor, přesně to, co tady padlo. Je to super, že vlastně máme 1,5 sochy, protože vlastně tady to položím vedle nebo o kousek dál do té série toho Lotra a vůbec máš nic proti ničemu, přesně tak.
Souhlasím s váma, že tady ten je roztomilejší, řekli jsme to ikoničtější a líbí se mi i vlastně ten portrét, se mi líbí o hodně víc, kdyby fakt mu z prdele vypad jako z toho filmu. Kdyby zastavili tu scénu, víš? Přesně tak, fakt když se pak koukne, Marian určitě vezme ten detail, tak úplně ty velký oči, úplně, že byste mu dali korunu. nech si ho, jak tady dám prstýnek, je tvůj, jako. Všechny prsteny! Přesně tak, tady ta socha jako taková, je moc pěkná, samozřejmě, co tady, base, prostě taková normál, tam se nedalo nic extra vymyslet. Mně se třeba, no, že ti do toho skočím, to mě se líbí, ta symbioza, jak je to udělaný, prostě ten samotný charakter a ten base, jo, že to je v takový jakoby symbioze, jo. Že by si člověk řekl, že sice OK, ten base je prostě větší jak samotná figurka, ale v celku to působí jako, si myslím, že je krásně symetricky. I když ten base je větší, tak si myslím, že to vychytali, že prostě ten Gloom, že tam prostě fakt sedí jak prdel na nočníku. Taky mi to nějak úplně extra nevadí, že by měla být base větší než to, samotný charakter. Je to prostě krásný, je to sourodý, je to sourodý. Naopak jako si myslím, že ten base, i když je to malá socha, tak ten base si jakoby vyzdvihne. A nepřevyšuje. Jo? A nepřevyšuje tak tu samotnou expozici té figurky. Další věc, kterou jste si možná, vážení přátelé, povšimli, já myslím, že my s klukama určitě, tak když to vidíme tady napřímo, za chvíli si ukážeme detaily, tak je super, že tady vlastně to poschodí jde krásně právě... Jako schody do kolečka. Přesně tak, že to není jako skála, na kterou se nějak vydrápal, ale že ty schody jsou jako točivý, a že v podstatě navazují krásně až na ten horizont vlastně té skály. Jo, je takový zajímavý, sympatický říkám, detail. Ten base jako opravdu se jim poved a působí to na mě v celku s tou sochou toho samotného Smígla, jakoby fakt v symbioze. Jo? Můžu tě poprosit, Jirko, jestli bychom zkusili tady ukázat kolegům? Já bych teda určitě jině doporučil tady to mít trošku za mě teda v nižší poloze, prostě já bych fakt opravdu viděl ten obličej toho Smígla. My jsme to neměli někde vejš, některé ty sochy jsou takový hezčí, když jsou vejš postavený, ale tady ten třeba by mohl koukat ze zhora, ten jo, ale tady Smígl jako takový nameplate, výměna, tak ten vlastně ideální, aby na vás koukal spíš ze spoda. Máš pravdu, Tome, rozhodně zase tenhle ten je zase vejš, protože kouká nulu, to je zase opačný gardero, protože tady ze zhora on kouká na tebe a může být i níž, ještě níž. A prostě furt mu vidíš na ten Gloom. Takže tady vidíte, vážení přátelé, výměnu. Nameplate jsme vyměnili, ty vizitky na magnet, opravdu jednoduchý ping-ping, hotovo. A tady si můžete představit, jak je hezky nahrbený a teď se dívá dolů a říká, nedám ti to. Můj miláček, my precious. Jo. A tady je moc hezký detail, to je teda u obou dvou, že drží ten prstýnek. To se mi strašně líbí. Takový ten detail, že ho má. Jo, jako. Přesně tak, že ho tam zakomponovali, tady prostě ten Gloom si ho schovává prostě můj a ten Smígl prostě je nadšený, jo. Přesně. Ho nedám páníčkovi, páníček ho nedostane. Ten je můj. Takže za mě jako super, prostě opravdu. Ne, je to krásná socha, tyjo, jako tohle, proto jsem ti říkal vemí, jo, já vím, že ty ses zdráhal. I když, ale... i když tam je třeba, to musíme, ale tak jako, to je asi jasný u toho Glooma, že tam je absence nějakého toho oblečení, ale tam je to, nevím, mě to nevadí. Mě to nevadí. Taky ne. Patří to k tomu charakteru. Já jako dokážu si představit tuhle sochu, byť teda vůbec nejsem na pána prstena, tak tuhle sochu bych si dokázal představit i ve svý sbírce. Jako mně se líbí, strašně moc se mi to líbí. Je pěkné, no. Jako líbí se mi to. Jako nedokážu k tomu říct víc, prostě je to krásný. Já mám teda Smígla, Marečku, prosím tě, podej nám ho tamhle. Takovýho chudýho příbuznýho, jak by někdo mohl říct od vety. Ale vážení přátelé, teďko jenom vám ukážeme srovnávačku. Samozřejmě nedá se to úplně srovnávat jako s tím masterpiecem, jo. Ale i Veta dokáže udělat za, je to DVD edice, ale za málo peněz udělá hodně muziky. Samozřejmě je to menší záležitost, ale podívejte se sami, že prostě dokážou i za relativně malý peníze udělat zajímavou sochu. To bude tak 1/5. To bude tak. Mm. Jo, takže jenom abyste viděli, že v podstatě dokážou i menší studia udělat kvalitní záležitost, ale tohle to je prostě, to je luxárna. Tak hlavně jako Veta by to měla mít nadrcený, protože ona dělala všechny ty drky. Dělala, takže by měla mít ty sochy vymazané. No, jako. Měla.
Jediný, co teda jsme se nekoukali, že pokud to budete vidět, tak nám napište, nebo si to nagooglete, tak jsme nevěděli, jestli tohle udělali jenom exkluzivku jako tohle, anebo jestli tam je regulárka, já netuším. Já myslím, že nejsem si teda jistý, ale myslím si, že udělali jakoby jenom že regular verzi, prostě jedna verze. Nikdy jsem neslyšel o exkluzivce, ale nevím, jako můžu se mýlit. Jo, rozumím. Myslím, že je právě jako jenom jedna verze takhle. Dobře, vážení přátelé, všechno k tomu? Já si myslím, že jo. Dobře, jdeme na detaily, jo? Máme tady detaily, jak si můžete povšimnout, tak ten nameplate je vlastně pořád ve stejném duchu jako ostatní sochy. A tadyhle máme vlastně nameplate zase to smígl. Točujeme ještě takhle. Tak. Super. Tady si povšimněte, jak je vyskalptovaná ta pátr s těma jizvama. A jemnýma takovýma vrázkama. A tady vidíte ten obličej toho smígla. Prostě to je úplně úžasná záležitost. S tím prstínkem, jo. Tady vám to udělám, jak se má to oko v tom prstínku, jo. Schválně. Jo, teď se mi to podařilo. Je tam. Roztomilej, šášula. Mně se třeba líbí, jak má vymlácený ty zuby. Ty jsou úplně geniální. Ale jak noty na bubence, no, samá pauza. Tady vidíte ty schody, jak jsme si o nich řekli, jak jdou krásně dotočitá. A můžete si kouknout, že i vystínovaný, že jsou tam i takový patinky jemně. Mm. Samozřejmě ono by se s tím dalo vyhrát další hodiny, co si budeme povídat. Customáci jako si to vyladějí. Skála ale, jako taková je pěkná. Ale i tak přesně. Co jako, mě milé překvapilo, jako že to není dutina. Ale že to je plný. Že to je plný a těžký. Jo, že to je těžký ten base, no. Když se budeme bavit o tom paintu, tak mně se třeba líbí, když pak Marian určitě zabírá nohy, špinavý kolena, ruce. A zase nechty, opět nechty. Špína ale za třeba, jak říkal Jirka, ta páteř, ty jizvy, strašně super, že je to tam vyskalpněný, ale ještě trošičku třeba hodí tam trošku jiný barvy a trošičku braše, trošku vyleze. Ať to trošku vyleze. Je to takový jednolitý, je to jednolitý. Je to krásný ten skát, ale ještě trošičku bych tam maličko péče, maličko péče, třeba i ty špíny nebo něco takového, on se bál většině někde, že jo. Maličko to vystínovat ještě ty jizvy. Lehonce, to je tak asi tak jediný. A jinak pak třeba ty ksichty, ty jsou v pohodě jako. Ty jsou vymazlený. Tam bych jako, tam bych nepřidával nic, ty jsou krásně vyladěný. Ne, tahle socha je za mě prostě top, jako jo, top, tyjo, ta je fakt nádherná, Jirko, jako si udělal dobře, prostě jasně poslech, jo. To jo, to určitě, no. No bych litoval, kdybych ho ne, nevzal. litoval, jako tohle fakt si dokážu představit u mě. Já bych tě poprosil, kluci, zkuste vyměnit ten portrét teďko, ještě, když teda bereme ty detaily. Kávo, když mi spadne, vezmeme nový. Ale tak to je drahý, no. Ty vole, magnet silný, drží, což je super. Vidíte to takhle? Magnet takový hodně silný, což je super. Byť to je paráda. Ta někde malá, někde jsme potkali slabší magnety, viď Mary? Ano, je to Hunter, tak. Ty vado, no, tam se člověk bojí to vůbec podržet. Ale tady to fakt jako... Taky mě to překvapilo, ten magnet je silný. Točte ho. Roztočíme ho. Tak, abyste nebyli ošízený i o display tohleto krasavce. No podívejte se, ten roztomilý, tomu dáte i 5 korun, kdyby to byl bezďák, tyvo, někde na nádraží, tyvo. Jako. Ten je výborný. Za mě ten Smeagol jako je hezčí. Hoši, tím napadla mi ještě jedna věc, koukneme, no. Co tam Já jsem čekal. Počkej. Já jsem čekal, hele, má tam kožený má tam trencle, má tam kožený trencle. Pimpísek, ty kluci, tyvo, jako. Ne, tak je to tak napadá, že to zkoumáme, tak se koukneme, jak to udělali. Ty vole, vy dva hobiti, tyvo. Jo, dobrý. Tak jo, takže tady máme ještě také detaily, tady koukneme se do jeho očíček. Já si myslím, kdo koupí, neprohloupí. Jako rozhodně, říkám, rozhodně. To je jako fakt jako super záležitost. Pokud je někdo vysloveně velký fanda a i nemusí být, tak tohle to je prostě nádherná suška. Fakt, podívejte se, jo. A opět se dostávám k tomu, že prostě ta série povedená. Pána prstenů opravdu jako, jak říkal Tomáš, minimálně ty zlý charaktery, ta temná strana, ty jsou fakt jako vymazlený, skoro všichni. Tak a máme tady závěr, shrnutí. V každém případě, jak říkal Tomáš, kdo koupí, neprohloupí, souhlas? Souhlas. Krásná záležitost. Jirko, spokojený? Maximálně. Negativa nějaký máme? Jak říkal Tomáš, akorát nějaký ten lehkej stín, ne, prostě vystínovat trošičku. To už je detail. Ale to jsme jako nedopichovali. Rozumím, takže negativa. Jemně paint, řekněme doladit a chybí mu pimpísek.
Tak to máš v tobě, to máš na hobě, nám to nevadí. My jsme se nám tam slipy prostě, no. Jo, tak hele, můžeš mu tam dodělat nějak, jo, tak nevíme, jak vypadal. Tam něco na skalpíme. Jo, Wolficenu a něco to. Wolficenu, ty vole, jaký dám Wolficenu, to je jedna šestká. Ty vole, to by mu koukalo spocupně. Ty vole, by byl stojáček, ty vole. No nic, v každém případě my se s váma teda rozloučíme, Socha je to krásná. No a kdo teda hodně to zvažujete, nebo jste zvažovali a nekoupili, tak jste prohloupili, jak říká Tomáš taky. A jestli máte možnost ještě koupit, jděte do toho, tohle to je prostě nádhera. I mně se to líbí, fakt se mi to líbí. Takže my se s váma loučíme. Ahoj. Ahoj. Čau.